Já pracuji vždycky na všichni. Hele, a další pracant to. Se dívej. A ten háže jenom tam, kde ho je málo, ten je chytřejší. Ty tíšila, že byl tam, pane. Tak se zastavuj, že si takhle předíví, vidíš, on má srdce. Voledbal. To vypadá, jako když si tady Dan chtěl, jako když si tady Dan chtěl vzít vánoční smrček domů. A já po toho ty frajeři s těma plackama, no. No jo, no, pěkně to jezdí, ale... Jde mu to. A majitel sedí ve voze? Takhle to je, tak to má být správně, ano. Ten sedí a nechá se... Zahrabe, tak to zkusme šáplou pořádně. Já bych tady odjel s tím zeleným oddekem. Až to dá. Ne, to je na tom, to hodí na břiše. Tak já bych ti stavl To ne. To leží na břiše. No a vytáhnou to zalanou? Zalanou vydáhnou. Ježiš, to je práce, že jo? No tak to bude větší, jako už mluví dávno venku. Jaká, já mám kouli, mě nahodíš jenom to a... Ježišmarja, pozvol mi srdce. Zatížit? Jasně. Ty, hele, a ty nemáš zepředu nic, za co bysme tě zavtáhli? Má zrcátka vepředu. To tady vyvěšený, ne, to kolo. Ono tam má... Jak je pod to, pod auto. No prostě Danovi se tady na tom parkovišti tak strašně líbilo, že se rozhodl. No to už jsem viděl, jak tam najel, tyjo, protože víš, jak je ty mzoučký, tak to je... Tady Dano, mrznou mi ruce, ale natočím to všechno, protože to... to no. Tak mi nejkupu. Že se nenatočí ani ty zadní kola, ani trochu. Zadní ne, ne, ne. Víš, to je H6 VTD, ne, nejlepší si tam musí vědět. No? Asi si nemůžu. Půjčte to André, zase ono jí to šlo. Tak mám jít na točko. Já nevím, co máme si to vyhrabat. Nebo to musím dát za kolo, ne? Nebo za zrcátko. Zkusil vytočit kola. No, jsi ještě s vytočenýma kolama. Máš anténu, Dané. Máš vyplutí vedete? Mám vyplutí. Tak zkus vytočit kola doleva. A nebo dát. Ať se vysuneš z toho sněhu. A zkusil jsem dát jako na pevno jedničku, ono to zvýší. Potom tlak to vidí mezi nápravě. A nechce si Lady radši odjet s tím autem kousek dopředu. Kdyby se to chytlo? Kdyby se to chytlo. Dan vyhlásil bojovku. Kdo se nejvíc zahrabe? Já taky zapadnu, ne? Já teda... Německý auto, nemá to díru. On tam nemá nějakou díru na to, na špagátek. Vláďo, potáhneš ho? Já ho mě potáhnu, ale nevím, za bude za co. Až do Vítkovic? Do hrdáka. Do špagátek, do hrdáka. Ale že tam vydělám kus plastu tady a jestli pod tím díru neuto. Ale to má teda. Mně se líbí tady ta parta těch chytrých. A Andrea, tohle jde bacha. A Dan to studoval vlastně, on ví? Ty víš, kde to je? Dan má návod přečtený, když ví, že to zvede 7 litrů, tak ví, že... Já nešánu, ale jako asi bych mohl kvůli to lehnout. Já mám takový pílu, jo. Ty vole, Dané, tak pojď hor. Dobře, Dané, tak teď si je všechny dostal. To nečekali. Je vidět, že jsi si nastudoval správně příručku. Uživatelskou příručku máš. Jo, jasně, vrtá. Počkej, ale to ti... To zvedne. To ti vyleze vzadu, když budeš ještě šroubovat chvíli. Sundal si skrytku i vzadu, Dané. Ty, Dané, máš to očko nějaký, já mám takový přebudováno zatím. Já mám omeku. Co si teď myslí? Dan zásadně nemluví sprostě, takže ten si myslí jenom třeba něco slušného. Já taky točím video. Ty, ale už byste to mohli vytáhnout, já mám zmrzlý ruce od toho kamerování. Jako já vím, Dane, že jsi to měl perfektně nacvičený, vlastně sehraný, tuhle tu scénku. Tuhle scénku.
Je, ale jestli jste to trénovali s Ladisem na sucho, jako tuhle scénku, kluci, tak... No jo, pěkně vám. Domluvili se, je to jasný, no. Že oni modrají prsty už, ale. Je zajímavé, už jsem taky jako... Jsi si zase vyhřál v tom autě. To mladě, už ho neprotáhneš tu vodky, víš? A tak... On jak nás Dan jmenoval tím správcem těch tý fotogalerie, tak já jsem se o to teď začal starat hodně, no. No říkám, že když nás jmenoval těma správcema. Ale teďka víte, co se stane? Ne, to nenarazí. Danovi povolíte šlou a Láďa bude mít díru. Počkej, nechoď mi. Pojď si se stopnout. Teď si přivřete oči, kdyby to lano vylítlo. Možná. Ale nevím, jestli by pomohlo zrovna přivřít oči. Já si myslím, že jeden takovej, co má... Tak pozor, počkej, dobře. A tu byl péro. Tak nakonec se to přece podařilo. No ještě se nic nepodařilo. Počkej, no teď... Jako, že se tady zahrával. Utrhne celý předek. No jo, no ty... Tak jste to... No, tak jste se užijí do tebe. No tak, jako slavný... Většin větší představení, ale... Jo, opravdu. Vypoď tu holdu, na který jste děl. Děkuji. Dané.